Ahoj, vítám vás u tohohle videa. V tomhle tom videu, jak už jste si teda přečetli, uvidíte stavení dvou skál. První skálu, kterou vám ukážu, jsem už postavil v roce 2022 v říjnu, takže už to je docela starý. Bohužel na to video jsem tak nějak zapomněl, takže konečně to teďka už uvidíte. Fotky z toho už jste mohli vidět na mém Instagramu. Vytvoříme tady lajnu ze zhora dolů a pak tadyhle to trošku vyklidíme a víceméně by to mělo být hotový. Za stolik práce tady není. Mrkneme nahoru, jak to je dlouhý. No, takže tady bude rozjezd. Takhle odtuď. No a pojedeme tam mezi ty stromy. No a mám tady svou měřidlo. No a je to 12,5 metru dlouhý. Nějak 47 stupňů sklon. Tak jo, jak jsem to dokončil, trvalo to teda docela dlouho a čekal jsem, že to bude možná rychlejší, ale je to za mnou a teďka půjdeme nahoru a sjedeme to, takhle to vypadá. Tak jo, jdeme na to, první pokus a uvidíme, jaký to je a pak fotky. Každopádně jsem rád, že jsem to sjel s manuálem, co z toho mám radost, není to zase tak těžký. Jediné, co tady byl teda docela problém, později z začátku to mě tak nějak nevadilo. Tady je takový dolík a taková boule tady, která asi není vidět na tom videu, jsem to trošku tam zahrábal. Tak mě to poslední dobou nebo posledních několik jízd docela rozhazovalo, takže to příště budu muset trošku srovnat, aby tady ten dolík takový nebyl a bylo to trošku víc smooth nebo takový hladší odjezd. Tenhle den jsem se později přemístil na můj Semtex Raw a zasněžené záběry jste mohli vidět v tomhle videu. Tady nastal nějaký technický problém, jenom jeden cvak, naštěstí ve správný moment. Naštěstí se předešlá fotka i přes problém povedla. O několik minut později bylo slunce pryč a už se neobjevilo.
No a ta druhá skála, to bude novinka, to budu stavět teďka a bude to docela zajímavý. Každopádně tohle to teda už bude moje třetí skála, kterou v této oblasti postavím. I ta předešla tady někde je a nedaleko téhle, co vám teďka ukážu, je i můj Semtex Roll. Takže takhle to vypadá, takováhle stěna a lajna bude tam nebo tam tač, takhle jsem sem dolů. Bohužel rozměry vám nemůžu říct, neboť jsem si zapomněl své měřidlo, což mě docela štve. Každopádně je odhad kolem 10 metrů a je to docela dost prudký, za chvíli uvidíte. Odhad 60-65 stupňů, možná 55. Nejhorší bude ten začátek, neboť se bude začínat tamhle a jak vidíte, je tam taková vanovka před tím srázem dolů. No a tady jsem si dal takový klacík, abych viděl, jak ten úhel by mohl být toho odjezdu. Myslím si, že to bude docela příjemný, teda uvidíme, jak se to povede. Takže tady vyskládám nějaký kamery, kterých tady je milion, nějak to tam zarovnám, no a hnedka tady hlen svedle, mám hlínu, takže pár kroků a nebudu muset teda chodit nikam moc daleko. Plánuji to ještě dneska dokončit a taky jet a něco nafotit. Doufám, že to bude dobře a zanedlouho to bude hotový. Žádnou lajnu tady kartáčovat nebudu, neboť tam moc mechu není a ten dolejšek tady je takový nepodstatný, navíc to je dost prudký, takže si myslím, že to je úplně k ničemu. Každopádně tam nahoře budu muset něco trošku oškrábnout, neboť tam je mechu dost. Jdem se tam mrknout. Takže tady bude začátek, tady to je takový rovný. No a potom takhle se šup dolů, odsud to vypadá úplně hrozně. Nebo prostě není vidět ten dopad ani ten konec, že jo, nic. A navíc tam ta hrana je taková, je to deskoumí, no, takže je to docela hnusný. Tady teda to budu muset odškrábnout ten mech, je tady taková menší vonovka. No, to bude asi to nejhorší místo. Takže tady se budu muset snažit co nejpomalejc. No a tady odtud už to vypadá něco líp a prostě bude to takový sešup dolů. Druhá věc je, nevím jestli to z toho je poznat, je, že tadyhle to teda povede přímo a potom se to bude trošičku stáčet do zatáčky. Takže jak jsem říkal, tadyhle ten začátek je asi ten nejhnusnější na tomhle tom. To se mi vůbec nelíbí, ale myslím si, že to bude fungovat a doufám, že to teda bude příjemný. Každopádně ta skála je docela dost hrubá, takže to by nemělo být zase takový problém a ten konec tam už takový nepodstatný, prostě to bude sešup jenom prostě dolů. Jak to tady na to tak koukám, tak ten odjezd byl docela zajímavý, neboť je to docela dost krátký a tamhle to už jde zase do kopce. Takže asi bude lepší, když se trošku zvedu nahoru, tak aby to bylo prostě v rovině té cesty toho odjezdu, aby tam nebyl žádný dolik. Takže uvidíme, no, jak se to povede. Tak to by bylo. Jo, takovýhle progres, je to docela náročný. Furt tam je takový dolik, no. Nějak se mi to moc nechce zvedat, protože to by zase bylo strašné rovnání, ale nevím, no, uvidíme. Každopádně ještě to nějak zarovnám, ale už se to pomalu rýsuje. Jako odtud to vypadá docela placatý, no, uvidíme, až tam nahážu hlínu, každopádně ta komprese si myslím, že tam bude asi znát, no, ale doufám, že se to povede udělat co nejlíp. Takže já jsem s těma kamerama hotový, tohle mě zabralo hodinu nějak, plus minus možná něco přes, no a teďka teda půjdu házet hlínu.
Tadyhle jsem to trošičku strhnul, ale já nevím, no uvidím, je tam takový prostě dolík, bude to docela zajímavý. Uvidíme, no, jak ten přechod z té skály bude. Já doufám, že to teda bude příjemný a že tam ta komprese nebude nějak extra znát. Zatím se mi to líbí, ale uvidíme, až budu nahoře, to už se mi asi líbit moc nebude, no, takže nevím, no, snad to bude fungovat. Tramtarada, a je to hotový. Tohle to mi trvalo asi hodinu a půl a myslím si, že to vypadá dobře. Tak já se půjdu připravit, vemu si full face a jdeme nahoru to zkusit. Doufám, že to bude příjemný a dole se nějak nerozplácnu. Trošku se obávám, že ta komprese tam bude docela znát, že tam nějaký gečka budou, ale snad to bude dobrý. Tak jo, chvilka napětí, jde se na věc. No, nevypadá to moc pěkně. Ale jo, to půjde, jen to vypadá docela rozplacatý odtuď. A tady ze zhora to je hnusárna. Tak jo, nebudeme ztrácet čas. Doufám, že to teda dopadne. Ale tady odtuď to je vážně, nevím, nelíbí se mi to tady odtuď absolutně. Tohle, co jsem to zase postavil do háje. No musím co nejpomalejc, no, snad to půjde tady a pak tam do toho hupsnout a pak už to bude asi v klidu, no, uvidíme. A jako začínat tady, tak asi nebude zrovna nic růžovýho. A tam musím jít hlavně přes támen doprostřed nějak. Ale dá se, že grip je dobrý. Ale ono se to rozjede, no. A tamhle potom takhle. A možná víc tadyhle po té hrance. A tohle zase bude. Bože, to jsou nápady. A jedem, musím to postavit, to musím testnout. To bude v klidu, jen se dostat tam na tu hranu a pak už to je pohodička. Může dostat se tam, no. Tak jsem předpokládal, no ten začátek bude hnusný, to je fakt. To dělá ještě prudší, vyšší, že jo, a nedá se jít moc pomalu k tomu. Už jsem málem jel, jsem byl odhodlaný a něco mě zastavilo. Takže teďka. A teďka. To bude v klidu. A to bude v klidu. Tak ještě jednou, pomalinku, co nejpomalejc a pak už to bude dobrý. Oho, paráda, ale celkem komprese, no. Je. Paráda, bylo to smooth, ale ta komprese tam je docela dost znát a poslalo mi to jakoby do zádu, což asi bylo vidět na tom videu.
Ale jo, no, tak jako v rámci možností, myslím si, že to je dobrý. Ani to jak není prudký, myslel jsem si, že to bude prudší, ale jako když jsem tam byl, tak mi to přišlo jako nějaká jakákoliv jiná skala, co jsem už sjížděl několikrát, takže to tak hrozně nebylo. Takže já se to dám ještě jedno na video, tentokrát to zkusím natočit někde z vrchu ještě, no a potom půjdu na nějaký fotky. Takže každopádně já mám docela radost, že to teda funguje, že to je dobrý v rámci možností, tenhle ten odjezd je teda dobrý. Samozřejmě by to asi šlo udělat líp, že jo, je tam prostě ten rádius dost krátký a jde to hnedka zase nahoru, takže je takový divný, nepříjemný, ale čekal jsem možná, že to bude ještě horší, každopádně je to znát, ale je to příjemný. Takže paráda, no a jdeme jezdit. Ještě dodám, že ten první pokus mě netrval ani nějak extra dlouho, do 10 minut jsem byl dole, takže pohodička. Takže druhý pokus za mnou, teďka to teda bylo o dost víc příjemný, jen se mi tam moje zadní kolo trošku nadzvedlo, každopádně komprese tam teďka byla úplně minimální, nulová téměř, asi protože už jsem věděl, co od toho očekávat, tak jsem asi líp pracoval s tělem, byl jsem v lepším postavení, předtím ten první pokus, když jsem teda nevěděl, co od toho očekávat, jaký to vlastně bude, tak jsem na tom kole stál asi ne zrovna úplně ideálně a hlavně tam dole na tom odjezdu, tam jsem trošku prostě nevěděl, co od toho očekávat, tak jsem asi blbě nějak se naklonil a ta komprese tam byla teda o dost víc zná. Teďka to bylo prostě o hodně víc příjemný, hladký, takže je pohodička. Takže měním na to názor, je to perfektní, myslím si, že jsem to teda postavil dobře. První pokus je prostě první pokus, pak když už člověk ví, co to očekává, tak je to samozřejmě lepší a lepší. Takže pohoda, no a teďka jdu dělat nějaký fotky, uvidíme, co se povede, když tak to dodělám zase někdy jindy. Ještě jsem toho teda moc nenafotil, neboť prostě ty podmínky se mi jako nelíbí, tak tady čekám a jak čekám, tak jsem přemýšlel, že bych zkusil endo na tom vršku tam, než se to tam láme do toho prudšího, což teda nějak se nedařilo, ale povedlo se to teďka dát nousem, takže mazec. Endo tam asi nepůjde se tak nějak zastavit, je to dost sketchy, ale ten nous manuál se povede, tak mám radost z tohohle.
it sound right, boys. Takže dodatečně takovýhle jsou rozměry, úhel tady dole, no 55, no a sklon tady nahoře 62, 63, 58, no a dílka necelých 8 metrů a odtud takhle tamhle nahoru bych řekl, že to je vertikálně ještě metr. Takhle tamhle na tu hranu, kde se to láme, to je nějak 3 metry. No. Na závěr tohle videa vám ukážu, jak se tahle ta skála bude jmenovat. Bude se to jmenovat Teardrop. A to proto, že tohle je teda třetí skála, kterou jsem v této oblasti postavil. Další důvod je ten, že tady vedle je hnedka trail, který se jmenuje Trump Stump a ten má dva exity. Jeden těžší a jeden lehčí. No a já mám v plánu tuhle tu skálu spojit s tím trailem a taky to nebude nejjednodušší, neboť tam jsou ještě nějaký skalky. Udělám z toho zase video, takže se můžete těšit. Ten trail vybudoval David Reed. Kdy přesně, to nevím, ale nějaká chvíle už to je. David okolo Squamisha vybudoval několik trailů, někde jsem četl, že kolem 20. Bohužel v roce 2022 v srpnu zahynul při Whitewater kayakingu na řece Ashlu nedaleko Squamisha. Já pevně věřím, že na svoje traily dohlíží a každýho, kdo po nich jezdí, svým způsobem nějak ochraňuje. Až tu tu skálu napojím na jeho trail, doufám, že se to lidem bude líbit a svým způsobem i Davidovi. Určitě by měl radost, že se na jeho traily nezapomíná. Takže jdem tam přibouknout cedulku. Zatím to dám semhle sem, později, až udělám tu lineu, tak se to přemístí na jiné místo, na lepší. Jak jste teda viděli, tak já jsem to téměř pořád jezdil po předním kole, byla to pohodička, fungovalo to výborně, skvělý pocit. Jsem mrtě rád, že se mi to povedlo postavit celkem rychle, bez problémů a že to vypadá pěkně. Když se těšte na video, až tu skálu budu spojovat s tím trailem, bude to zajímavý, každopádně chvíli to potrvá, ale mám to v plánu, snad brzo. No a to je pro tohoto video všechno, já doufám, že vás to bavilo, že ty skály byly zajímavé a že se vám líbilo moje stavění. Mějte se fajnově a čus.